Když jsem si měl šňupnout na scéně, tak se mi špatně ohýbalo, protože mám operovaný bedra. Paní Bačka, když s kolegou seniorem se na jevišti vášnivě, zuřivě líbáme a objímáme. Ve škole mě učili, že při četbě básně si mám zamýšlet nad tím, co chtěl básník říci. V současném divadle už to neplatí. Tady se očekává, že divák bude si v sobě vytvářet a vyhledávat své dojmy, pocity, vzpomínky, které v něm to divadlo bude evokovat. A to bylo pro mě překvapením. Byla to pro mě velká výzva, protože jsem měla vyjádřit pohybem to, co jsem chtěla říct.